Strašně moc se mi líbí označení bonusová maminka, bonusové dítě, protože to je taky vlastně jako to, co může určitě vytvořit hezkou nebo dobrou náladu v tom, jak se vlastně budeme pojmenovávat, že to je taky vlastně takový to napětí, že nevíte úplně, jak to říct. A já už jsem to zkušila, je to perfektní.